Druhý pád, koho čemu? Bez mé milé maminky, nenařídím hodinky, jen ona má správný čas, chodí všude vždycky včas. Třetí pád, komu čemu? Moje milé mamince, přinesla jsem ve sklince dobrou vodu perlivou, chtěla pouze jedinou. Čtvrtý pád, koho co? Moji malou maminku, zlobím někdy trošku, někdy taky trochu víc, nedělá si z toho nic. Pátý pád, oslovujeme, voláme. Moje milá maminko, roste tady semínko, vyroste z ní zakrátko chytka, na ní poupátko. Šestý pád, o kom oče? O mé milé mamince, píšu ve své vzpomínce, jak si jednou za zimy koupila dvě zmrzliny. Sedmý pád, s kým čím? S mojí milou maminkou, s ní a černou hodinkou, i když chodí do práce, je s ní doma hladce.